Přátelé, dneska snad krátce. Líbí se mi, jak moudrá kniha sama přistupuje k existenci Pána Boha. Když budete chtít rozvířit diskuzi, tak samozřejmě tohle je geniální téma, jak vlastně to odargumentovat správně nebo ještě líp, pokud možno. A my křesťani jsme samozřejmě geniální v tom, že máme ten argumentační řetězec kolikrát seřazený jako velmi důkladně. Dokonce ho máme někde seřazený tak důkladně, že se ani mezi sebou neshodneme, takže potom ty naše půtky a hádky vzájemný můžou zvenku připadat ostatním poněkud nesrozumitelný, případně malicherný. Přitom Bible samotná, když mluví o Pánu Bohu, tak ho bere prostě jako fakt. A to až do té míry, že ku příkladu nejposvátnější, nebo jedna z nejposvátnějších židovských modliteb, Šma Izrael, velmi zkráceně říká: Slyš, Izraeli, Bůh je jenom jeden. Řečeno teda v době, kdy těch bohů pojmenovaných bylo samozřejmě neurekom, všude možně. Druhý takový moment, který je jako třeba za mě strašně silný, je když Mojžíš se potkává na Sinaji, tak se potkává s Pánem Bohem a tam v hořícím keři. A když on se ho zeptá na jméno, aby teda věděl, co těm Izraelcům má říct, tak Pán Bůh mu odpoví slovesem. On mu vlastně řekne: Já jsem. Což není až tak podle mě jméno jako konstatování faktu. Jako o čem chceš diskutovat. Pán Bůh prostě je a basta. Když se rozhlídnu okolo sebe, tak vlastně znám hodně málo lidí, kteří by nevěřili alespoň na něco. Říkají tomu všelijak. Pán Bůh, svědomí a tak dál. Já asi nemá smysl jako to dál rozšiřovat. Víte, já si myslím, že tohle to nerozřešíme do konce světa. Jo. Ani Pán Bůh to moc neřeší, on vlastně nemá co řešit, protože on přece je a vy ostatní to prostě pochopte, jak můžete. Myslím si, že mnohem důležitější je, jestli to vědomí toho, že něco je nad námi, mezi námi nebo v nás, jestli jsme ochotní nejenom akceptovat jako fakt, ale jestli občas, když nás to ponoukne skrze svědomí k tomu, abychom udělali to či ono, tak jestli jsme ochotní uposlechnout. A to je podle mě mnohem důležitější, než přijít na to, jak se ten Pán Bůh úplně přesně jmenuje, případně jestli můj argumentační řetězec je silnější než argumentační řetězec toho druhého. Myslím si totiž, že kdybychom víc poslouchali ten tichoučkej hlas, který zaznívá občas do naší hlavy nebo do našeho srdce, bylo by mnohem líp na světě. Tak Pán Bůh s námi.